Budeme mít nějaký bojový pokřik. Vy jste můj Uber? No ano. Jak to? Kam to bude? Jak to jezdí dneska? No já jsem nasral tamhle toho týpka ve věži, tak asi pryč od něj. OK. Jak dlouho už děláte Uber? Tohle je můj první místa. Dobrý. To je nefér zabíjet někoho, kdo se na tebe nekouká čolem. To je starý samurajský přísloví, takže zase ho nechám žít. Kokos nežli! Mně se to nelíbí tady ta hra, vole, to je strašně dalnější než Resident Evil. Slyšíš mě? Jo? Chceš být můj kamarád? Tohle je PvP zmrde. Ne! Pro si se hry, víro se mluvím moje zesky osy, ale jak můžu být těmi zarasy. X11 máme jít. Krávo, teď jsem vám nebo přiletěl, to není fér, vole, já můj dobrý si. To je fejkovej Davík, vole, tady. Já jsem lepší než Davík. Jo, mám ho zavolat, si vám to řekne? Ne, já ho znám, ten zbrd mi ukradl z tým úsek. Bude na té sit, vole, tak jako já nevím. Co si děláte? Puste mě ven! Haló! WTF! Kámo, proč jsem taky chvíli zněl jak Davel? Proč tohle zní jak Davel? Trošku. To zní fakt jak Davel. Ale já jsem to dal na ten Instagram. Já vůbec nevím, o čem tu mluvíš, Damiene. Na Instagramu to bylo? A nyní vidíme botmana ve svém přirozeném prostředí, chystajícího se zautočit na kořist. První... Bomba, kde byl? Nej. Zkus rozjet? Jo, aj. Pičo, medvěd. Hele, máte to rukonavený. Počkej. To zvládnem, ne? To. Proč jsem v tom autě, když tam ani nesedím? Mě vidíš? Munici dej si. Jako poradil mu, čím já vidím jenom tvojí hlavu, jak kouká ze sedačky. No nic, čau, pojď jo. Měj se, kámo. Spolkou zemní, to já žiju. Nice. Doleva. Dobrý. No zkus to. Pičo. Rozbitá hlava. Brzdi! Zvládnete. Že jdeš bokem. Jak bokem? Normálně jdeš bokem. Jdu rovně. Jdu rovně furt. Kde je ma... Kde je? Stůj! Vzadu na korbě. Není. Kde je pod autem? Není. Já ho vidím vzadu na korbě. Já ho vidím furt na korbě. Tak já vidím, že tady normálně tak tady nasrát. Všechno pod kontrolou, vole. Vy... Doslova ho taháš za autem, tyko. Netahám ho za autem, je furt na korbě. Ne, kámo, halo, ale na druhou stranu je potřebujeme ty debile. No teď jo. Tady, pak že to nebude fungovat. Jdi. Vidíš? Tak ne, já mám takový pocit, takhle se jakoby krávy nenahánějí. Ale jo, sleduj čum, jaký mají rapli. Už jsou tady. Ale je to hotový. Nemáš zač. What? What? Co děláš? Já nevím. Ty jsem ho vytáhl ze schodů. Mori, víš co? Udělej, vyběhni schody a podívej se i na počítač, jestli její nick nezáří červeným písmem. To klepí. Ty vole, se to stříhej za 30 vteřin. Počkej. Ty? Ty jsi jako úplnou pičovinu. Mori, běž, tak seš debil. Už běžel, vole. A co hnedka vyhodíme? On to uvidí, ne? On tak to ale počkej. Počkej, jo. Je v pohodě! Dělejte, jsem v pohodě! Slyšíte, jsem v pohodě! Zmrdový nás tohle. Poslušně vás, že je v pohodě, skipu! Půj. Ty vyčurám! Drž hubu, Mori!
Aha, počkej, cože? Dítem, bláď, já zkazal. No dá, dávaj, dítem, bláď. No. Drž hubu, Mori. Nemůže, on nemůže, musíme mít malý bytáč. Hej, a to? A víte, jak by se jmenoval Davel, kdyby byl prezident? Havel. A víte, jak by se jmenoval Davel, kdyby byl pes? Hafel. A víte, jak by se jmenoval Davel, kdyby se jmenoval Pavel? Pavel. Hele, se tam blíží. Neboj se ti, proč poznáš? Jo, já, nebo já to vidím, já to vidím na minimapě, no. Kamu, víš, no píči, sažím se projít. Kamu, co je to projít? Jsem tady, borci. Jsem tady. Brzdí, brzdí, brzdí. Už je tady projít, už není dálnice. Almighty McBanana, díky za 8 měsíců resabu. Hello there, General Obi-Wan Kenobi. Díky za referenci z Harryho Pottera, já vítej, bro. Kam jedeš? Jedu do Hamburgu. Do Hamburgu? Hej kluci, když jedeme do toho Hamburgu, dáme si hamburger? Ha! Proč všichni zastavili a otočili to? Jsi se dá portovat, já to vůbec... Dá. Když máš garáž, tak jo. Dobrý, boť a jedej na to. Jedu, vím, že se vrátí. Jedu jinam. Já jsem tak čekal, jestli to udělá nebo ne. Třeba ty plete ten policaj teď. Nestalo mě to nic. Sorry, kluci, jaká katastrofa tady, vole. Já jsem se jenom loadnul, promiňte mi. A někoho jsi zabil? Asi. Jsi někoho zabil? Já jsem tak vybural zase asi 10 kamionů jenom tím, že jsem se... Jenom tím, že jsem se loadnul, vole. A navíc to není rovinka, betve. Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Boss Girl Flower Power. Normálně bych to zapálil, vole. Takhle se dělá reklama, ty kokot. Think Pink, vole, ježiš. Uděláme něco z podobného z Kexkru někde. Hodíme to někam na skládku. A víš, kdy tam jdu? Za měsíc. Ty vole, já jsem... Dý, možná bych trošku víc schovat ten mobil. Já jsem byl před měsícem u zubařky. Včera mi přišla zpráva od sousedky. Ahoj, nejsem si jistá, že to je tvoje auto, ale jestli parkuješ u domu, tak počítej s pokutou, dneska čistí ulice. Oznamovací značka, jak si chybí. Byl jsi napálen. Napálen. Aha. Já jsem si říkal, že tady parkuje hrozně málo aut. Oznamovací značka, jak si chybí. Aha, no, tak hluběti, no, někdo jí šlohnul. Ne, zatím ne, já ještě furt musím něco udělat, jenom jsem se k tomu nedostal, protože Mori zapojil geniální mozek. Taky zapnu tvůj stream. Mě je prostě ne, zle. Jako komentovat. Proč já jsem obklop, proč jsem chodil na stream nějaký dementi, vole. Legendární crew, vole, ze který se všichni posadí na prdel. Jsme fakt, máme se rádi, fungujeme dobře, respektujeme se, ctíme se, takže to je cesta, kudy bychom to mohli udělat. Máš rád Lukáše? Ne. Život bez sociálních sítí? A jak ostatní poznaj, co jsem jedl? Kamo, držte, píču, vole. Ty jsi zněl jak Mickey Mouse, vole. Já to vždycky samo, vole, a když to pak chci udělat, tak to nikdy neudělám, vole. Sorry, spadl mi Joy-Con. Ne. Ne. Ano. Proč, co děláš? Mori, proč? Děláš. Co děláš? Proč? Co děláš? Ale ne. Ne, to mělo. To byla bomba, jde, bro. Já myslel, že... Tak jsi to hezky okomentoval, ale jaký kroky dělá. Ne. Jednička, ne. Tak jsem dostal na tom debilním místě. Chtěl bych vás poprosit, abychom dodržovali pravidla Nintendo a tudíž tuto hru hráli v přátelském duchu bez prostých slov, děkuju. Co to ti nejde, kurva? Do píči! Pojďme si dělat, kam nikdy nebyli. Jak dělají lachtaní? No takhle ne, taky jako... No takhle. Až na Dio, ten to dělá úplně jinak. Dí, udělej to znova, počkej, porovnáme to, dí. Dobrý, tak, Batman, nepusti mi, vole, ten sample. Ahoj!
Tam čo?